Danielka Šiknerová poprvé. Milí diváci našeho nového pořadu Kapky v moři, dnes mám pro vás rozhovor s další velmi úspěšnou ženou v Euroně. A to je Daniela Šiknerová. Ahoj Dájo. Ahoj. Dáju si pamatuju ještě jako poradkyni, která začínala v mé skupině, kdy jsem byla její top manažerkou a nevím proč, mám u ní sugerované, že přišla z ATPčka do Eurony, což mě Dája po několika letech vysvětlilo, že to tak úplně nebylo. Takže Dájo, jak ses vlastně s Euronou seznámila? Co byl takový ten první okamžik, kde jsi poprvé viděla ty naše hezké výrobky a obaly? Tak úplně to prvé s Euronou bylo u kamarádky mojí, dlouholeté ze školy, se kterou jsem se už potom vydávala hodně sporadicky, protože jsme od sebe hodně vzdálené. A byla jsem u ní na návštěvě a na toaletě měla prostorové aromatikum od Eurony. A jaká vůně? Vůně to byla Icewind. Je to zajímavé, že mě tenkrát ta vůně úplně dostala. Jako první mě oslovil ten design, ten krásný obrázek, takže jsem si to vzala do ruky a použila jsem ho. A ta vůně mě úplně dostala. A je to zajímavé v tom, že třeba teďka v současné době ta vůně není moje top, určitě tam mám jiné favority, ale tenkrát byla úplně jiná než všechny ostatní, co jsem znala z obchodu. Takže jsem se hned ptala kamarádky, co to je, co to tam máš, kde jsi to koupila. No a ona mi říkala, no prosím tě, to je Eurona, to neznáš, to dělá moje mamka, kdyby chtěla, tak ona ti cokoliv objedná. A já v tom i peru a je to fakt super. A teď to praní mě hodně zaujalo, protože v té době jsem právě hledala něco, co by mě pomohlo na exém, který jsem si rozjela docela s prvním dítětem. A i dětičky byly exematici, takže jsem hledala nějakou šetrnou variantu. A zatím bezúspěšně v té době, protože nic nezabíralo, všechno sice bylo jako šetrnější, ale nevypralo to, když se týkalo tyhle ekologických věcí. No a takže to praní mě zaujalo, ale ona mi říkala informaci, která mě tenkrát dost jako zabrzdila a řekla mi, hele, musíš si ale vyčistit pračku pořádně octem, jestli to smrdí, ale je to potřeba, musíš opravdu to udělat. A do toho jsem se zalekla, protože v té době jsem měla hodně starou pračku. Bydleli jsme v baráčku se studniční vodou, kde je hodně manganu a železa a tak vlastně fakt ty spotřebiče jsou zanesené. Tak jsem se toho čištění bála, že to prostě ta pračka nezvládne, že to nedočistím. Takže jsem si to zablokovala tím, že Eurona bude domů možná, ale až si koupím novou pračku. Takže tím to skončilo. Zajímavá úvaha, možná, kdyby věnovala více ještě takové té informovanosti, kdyby ti řekla podrobnosti, proč čistit, jak čistit. Každopádně asi ta kamarádka není tvou sponzorkou v Euroně. Není. A není to ani její maminka, mojí sponzorkou. Ona mě vlastně už nekontaktovala, já jsem tenkrát se tak jako fakt tomu uzavřela, že jsem ani nevyhledávala si nic sama. A další takový ještě moment, kdy jsem se s Euronou setkala, nevím, jak to bylo dlouho, tak bylo na bazárku, kdy jsem si měnila s maminkama oblečení a ta paní tam jako nabídku na výměnu měla Eurona přípravek, jeden jediný kuchyňský prostředek to byl. A to mě zaujalo to logo, že jsem to měla někdy v paměti, že to Eurona prostě existuje, teď tam bylo logo Eurona, teď nějaký kuchyňský přípravek a já si říkala, hele, tak já bych to mohla prostě za tu výměnu zkusit, co to je. A paní mě opět nic k tomu nenapsala, nic k tomu neřekla, já jsem prostě měla doma něco, co mě oslovilo zase designem, protože tam byl obrázek, který, ještě nevím, jestli si pamatujete, jste v Euroně díl, na dřívějším čističi kuchyni byla paní, která seděla na lince kuchyňské a vedle pán utíral tam nádobí, těsně se smáli, byl to strašně krásný romantický obrázek, ale ta kuchyňská linka byla linka, kterou já jsem měla normálně vyhlídnutou v časopise, přesně ten samý obrázek. A já jim jako doma mám teďka, není to úplně přesně podle toho, ale mám třeba ty skla, jak tam byly, tak ty fakt jsem si udělala doma. No a ten obrázek mě prostě zaujal, takže jsem se to pořídila. A to je moc hezké, to se mně líbí opravdu, jak jsi jako ten že vlastně přijde, že fakt ty znamení fungují. Přesně tak. No, to je tvoje druhé setkání s Euronou a ta paní taky není tvoje sponzorka. Není. Já už vůbec ani nevím, kdo to je.
A ona mě taky k tomu nic nenapsala, já jsem nevěděla, co s tím přípravkem mám dělat, takže jsem s ním vytírala podlahu. Pěkně to vonilo, to jako jo, podlahu jsem vytřela, ale vlastně nějaký efekt, nějaký wow nepřišel a já jsem říkala, tak jako Eurona dobrý, ale úplně mě to neoslovilo, ale furt jsem si říkala, ty vlastně chceš s Euronou prát, takže tohle neřeš, stejně ty prášky jako bych chtěla vyzkoušet. Takže zase jsem to měla v podvědomí, že někdy v budoucnu prostě si, až si pořídím tu pračku, že si Euronu pořídím. Takže když přeskočíme nějaké to období, než si skoupila pračku novou a pak se asi už registrovala. A teď nám ještě vysvětlí, jak je to teda s tím ATP, což vlastně není pravda, ty se zaregistrovala vlastně pod poradce, který dodával Euronu tvým rodičům. Je to tak? Ne, ještě jinak. Povídej. No, Eurona vlastně přišla úplně ke mně z hůry, tím, že jsem si ji já nevyhledala, tak ona vlastně si vyhledala mě. Já jsem přijela k naší na návštěvu, bydlíme od sebe 300 km, přijela jsem tam a oni měli v kuchyni na stole normálně katalog Eurony. A tatínek tam měl prostě vzorečky. A já jsem říkala, ty, kde jste to vzali, to je Eurona, to já chci. A teďka vlastně říkal, že se zaregistrovali, že tam pán jim dával do kuchyně čistič na vodu a prostě prodával u toho tyhle ty přípravky. A když si objednáš za 2000, to byla informace, kterou mi on fakt taťka řekl, tak dostaneš tyhle ty vzorečky a teď jsme tam 2 hodiny čekali ty aliváže a já jsem už prostě věděla, že ta objednávka jako padne. No a další vlastně taková ještě věc, já jsem původně myslela, že budeme objednávat s tatínkem dohromady, ale tím, že jsme od sebe vzdálení, on mě říkal, prosím tě, hele, objednej si to tak, ať ti to přijde domů. Že jemu to vadit nebude a že se fakt jako, než bychom si ty věci přenášeli, různě předávali, takže já jsem si vlastně tu registraci udělala poměrně brzy na tu 2000 bodů, protože o 100 bodovce jsem nevěděla. 2000 korun. Korun. A za 2000 bodů bychom byli velmi vděční. Nicméně myslím si, že to dopadlo úplně skvěle, protože jsi dostala do týmu Broňce Štuskové, která je neuvěřitelnou sponzorkou a top manažerkou a velmi dobře spolupracujete. A když přeskočím dál, rozbalila jsi tu první krabici, tak už si začala testovat, už si zřejmě i věděla, že kuchyňákem se nevytírá. Byl nějaký jako výrobek, který tě zaujal ještě nově, který tě jako fascinoval, nebo celkově prostě to pojetí Eurony? Byl ten přípravek, který mě nejvíc oslovil, byl přípravek na praní toho prádla dětský, Sensitive, Baby Sensitive a Agent. To byly fakt 2, které jsem si říkala, že prostě bez nich už nemůžu být a čistič pračky. Že jsem fakt používala teďka už pravidelně s tou novou pračkou, že jsem si ji hýčkala. Ale dál ty přípravky, já jsem jako začala používat aviváže víc, než kdy předtím, protože mě dřív z obchodu fakt z toho bolela hlava, jsem na to hodně citlivá. Takže jsem si začala s tou Euronou tak jako užívat takovou aromaterapii. Jo, s každým praním jsem se na to těšila, ale fakt jsem jela spíš přes to praní. Já jsem nějak jako na úklid ani nepřemýšlela, že bych to používala. A hlavně, co si pamatuju, jako první, když jsem ten katalog měla v ruce, byl hrozně veliký, nevyznala jsem se v něm, bylo tam vlastně všechno, ale když jsem to otevřela, tak jsem si říkala, já vlastně nic nepotřebuju. Jakože já jsem si objednávala spíš za začátku takové blbosti, třeba čistič brýlí a takové, jako, co se jen tak jako nekoupí, že jsem to potom dala třeba jako dárek, ale nenapadlo mě koupit třeba čistič WC. Nebo prostě fakt na vytírání, nenapadlo mě to. No a když vlastně se zaregistrovala, tak už si chtěla šířit Euronu, nebo víceméně tě zajímaly ty výrobky? A třeba o tobě vím, že máš zkušenosti i z jiných multilevelů, že jsi měla i období, kdy se rozhodovala, jestli jako Euronu vážně brát, nebo jenom samospotřebitelsky. Můžeš nám i k tomuhle něco říct? No přesně, když teď to vlastně připomněla tím, že jsem byla už v multilevel zaregistrovaná v té době, tak mě to vůbec nelákalo. I mě docela vadilo, že to zrovna je multilevel Eurona. A manžel mě od toho zrazoval a říkal, prosím tě, nic neobjednávej, to je zase psychologie, zase budeš prostě objednávat. A já jsem říkala, neboj se, já fakt potřebuju ty prášky na praní kvůli těch rukou, co s tím mám problém a kvůli dětí a to prostě tím to hasne. Neměla jsem žádné ambice, věděla jsem, že nějakým způsobem se asi dá, ale tím, že já jsem nebyla ani v těch ostatních multilevelech nějak zaangažovaná, co týče toho marketingu. Já jsem vlastně to využívala jsem takových těch výhod. I když jsem třeba to šířila dál, tak jako neměla jsem tam takové to budování sítě nikde, jo, žádných jiných. Tak já jsem tomu ani nevěřila v Euroně, že by to šlo, ani mi to nenapadlo. No a
Co je ten přelomový okamžik, kdy jsi vlastně řekla, já se tím budu živit, nepůjdu po mateřské do práce? No, to bylo přesně zase s tou mateřskou, kdy já jsem byla 10 let v kuse na mateřské s 3 dětmi a člověk si už tak nějak zvykne na ten svůj denní standard doma, pak se mi do té práce nechtělo. A dělala jsem dříve ve stavební firmě asistentku generálního ředitele. A ta firma se zrušila během té mojí doby, co jsem byla doma. A já jsem musela vyhledat úplně jiné zaměstnání, vůbec jsem nevěděla, co bych mohla dělat s tím zápřahem se 3 dětmi, protože fakt jsem byla hodně flexibilní v té bývalé práci. Já jsem ráno se vzbudila, šla jsem do práce a zjistila jsem, že musím do Prahy a vrátila jsem se třeba v 7 večer. Takže Což by s dětma už určitě nešlo. I když mě to bavilo, tak jako věděla jsem, že s rodinou to už nebude, takže jsem musela něco jiného hledat a věděla jsem, že chci pracovat z domova. A to bylo teda v té fázi, kdy už si končila na mateřské, kdy už si byla třeba na 15, na 18, ale určitě se rozhodla i dříve, že chceš šířit. Jo, úplně přesně si nepamatuju, jak to šlo časově, ale ze začátku mě bylo hodně sympatické, že jsem zjistila, že poměrně brzy mám balík zdarma a to bylo díky tomu, že jsem člověk, který nerad platí poštovné a fakt, když jsem něco potřebovala, byť jsem měla jenom jeden přípravek, tak jsem se podělila a tu objednávku jsem vždycky sehnala. A to si pamatuju na jeden rozhovor s Broňkou, kdy jsem jí telefonovala a ona mě řekla informaci, která mě do dneška prostě jako šízní a říkala, já si myslím, že objednávka za 15 není problém sehnat. A když mi tohle řekla, jsem řekla, jsi zbláznila, ne? A když mi tohle řekla, jsem řekla, aha, tak to není problém, tak proč by to měl být problém? Tak jsem to valila. No, že jsem fakt prostě věděla, že i když teda potřebuju něco, takže to prostě vždycky nějak seženu. A tím, že jsem takhle oslovila kamarádky a oni se začali vracet, tak mě pak napadlo, proč by to taky nemohli mít za stejnou cenu jako já. Proč bych jim to měla prodávat. Takže už se šířila. Já myslím, že Dajo, perfektně, děkujeme za tvoje zkušenosti a těším se zase při nějaké jiné příležitosti. Ahoj. Ahoj.